Ahoj, děkuji, že jste si naladili Honza Cavalier podcast. Já jsem Honza Cavalier a tady to je preview soutěže Portugal pro Muscle and Fitness. Takže jestli posloucháte na stránce www.muscle-fitness.cz nebo jste na YouTube, nebo máte staženýho na Spotify, Apple Podcast, Podcast Addict a kdekoliv, kde se dá Honza Cavalier podcast poslouchat, tak vám děkuju. A tady ta preview je, jak už název napovídá, pro lidi, které zajímá soutěž. V Portugalsku je to předposlední soutěž Open Culturistů, kde mají šanci kvalifikovat se na mistr Olympia. A tady to je pro českou kulturistiku strašně zajímavá soutěž, protože je to možná poprvé v historii, co v Open Culturistice závodí tři čeští kulturisté najednou mimo hranice České republiky. Na Evels už se to asi několikrát stalo, ale nemyslím si, že se to stalo mimo Českou republiku. Teď se to děje v Portugalsku, je to evropská soutěž, je to soutěž, která je velkou šancí pro české kulturisty na to, aby se hodně přiblížili anebo definitivně kvalifikovali na Olympii. A my tam máme dva borce ve hře. Já doufám, že to nakonec dopadne, takže se kvalifikují oba, při nejhorším jeden, a rozhodně to nesmí dopadnout, takže na Olympii nepojede ani jeden z nich. Takže jak už jsem zmínil, čeká nás preview Portugal Pro a na tady té soutěži budou závodit hned tři Češi. Tím prvním z nich je aktuálně nejlepší český kulturista. Je to Lukáš Osladil, je to kulturista, který reálně bojuje v posledních letech o to, aby byl top ten kulturistou na Olympii. Tedy top ten kulturistou na světě. Druhým je Milan Čádek, který zažívá v podstatě životní sezonu, protože teď je v Open, teď už není kulturistou do 212 liber, a on reálně bojuje o to, aby se stal závodníkem, který se dostane na Olympii. A Milan je strašně blízko. V kvalifikačním žebříčku mu aktuálně patří páté místo, je 3 body za Lukášem Osladilem, je 3 body od té kvalifikace na Olympii a Milan zažívá super rok. Má za sebou 3 soutěže, New York Pro, kde skončil na 3. místě, Puerto Rico Pro, kde skončil 2. a anglickou British Grand Prix, kde skončil na místě 4. A teď ho čeká Portugalsko, kde chce vyhrát, aby si definitivně zajistil tu účast na Olympii. Pokud se mu nepodaří vyhrát, tak v podstatě bude muset jít do Tampy, pokud chce o tu Olympii bojovat. Tampa je za 2 týdny. A třetí český kulturista, který se zúčastní této soutěže, to je Slavoj Bednář. Pro Slavoje nezačala ta sezona vůbec dobře, zaudělal na britské Grand Prix, kde mu rozhodně nevyšli vstříc s tím, co Slavoj předvedl. Neohodnotili ho tak, jak ho ohodnotit měli. Nedali mu možnost bojovat o to umístění, které on si zasloužil, protože ho ani jednou neporovnali s těmi závodníky, co jsou 1, 2, 3 příčky před ním. V Severní Americe tady tu možnost Slavoj dostal a skončil v top 10 na první severoamerické soutěži v Chicagu a teďka na Vancouver Pro, který se uskutečnil minulý víkend, skončil dokonce na 7. místě, což je parádní umístění a Slavoj potvrdil, že je nadprůměrným profesionálním kulturistou, kulturistou, který je v té širší špičce a reálně se přibližuje té šanci bojovat alespoň o ty kvalifikační body na Olympii, což rozhodně není něco, co se povede hodně kulturistům, je to hodně složité, aktuálně je vlastně v tom žebříčku kulturistů, kteří získali nějaké body a snaží se bojovat o tu Olympii asi nějakých 28 men, což není moc kulturistů, vzhledem k tomu, že těch profíků máme každý rok nových možná 50 až 80, nevím. Jsou to vysoké počty, změnilo se to po tom, co IBB International a IBB Pro Liga spolu s NPC zažili rozkol a ty poslední 2 roky je svět kulturistiky úplně jiný. V Portugalsku tady budou závodit tady ti 3 čeští kulturisté a moje taková předpověď je, že je dost možné, že všichni 3 skončí v top 5, což je, není to česká soutěž, je to soutěž v Portugalsku a to je neuvěřitelná představa. Já si nemyslím, že je to nějaká hloupá představa, nemyslím si, že je to nereálné. Samozřejmě bude to strašně těžké, protože Slavoj Bednář ještě takhle vysoko v takové konkurenci nikdy nebyl. Každopádně Lukáš Osladil a Milan Šádek jsou 2 kulturisti, kteří by měli být součástí, řekněme, nějakého posledního vyvolávání, kde se bude bojovat o to první místo a spolu s nimi by tam asi měl být Ian Valier, což je mladý kanadský kulturista, který loni na Olympii závodil, skončil 14. Je to kulturista, který patří na Olympii, ale letos to bude mít strašně těžké a vypadá to, že se na tu Olympii nedostane, protože na tom vršku kvalifikačního žebříčku se naozaj dějí šílené věci a
je to tam nahuštěné, je to natěsno. Luke Sandow, který si byl v podstatě jistý tím, že půjde letos na Olympii, ukončil tu sezonu po Indy Pro a chtěl odpočívat, ale teďka se musí vracet. Musí se nachystat do Tampy, pokud na tu Olympii chce. Ian Valier, Milan Čádek, Lukáš Osladil, to všichni budou mít strašně těžké. Ještě než se vrhnu k tomu, jak asi dopadne ta soutěž Portugal Pro, ještě než vám dám takovou tu preview, tak já se zkusím jako celek podívat na tu kvalifikaci na Olympii. Nebudu vám tady dělat nějaký hluboký analýzy toho, co se musí stát, aby se kvalifikoval nebo nekvalifikoval tady ten kulturista. Každopádně, na Tampa Pro, pokud Lukáš Osladil ani Milan Čádek nezvítězí v Portugalsku, což doufám, že jeden z nich zvítězí, chystají ještě další kulturisté, kteří jsou fantastičtí. Zmiňoval se toho Luka Sandowa, ten tam bude na 100%. Na 100% tam bude i Charles Griffin, vypadá to, že i Josh Wade bude závodit v Tampě. Hasan Mostafa, borec, který myslím, že už netrénuje v Kuwaitu, ale chvilku tam trénoval, respektive ještě jinak, v Oxygen Gymu v Kuwaitu asi stále trénuje, je vlastně z Egypta, stejně jako Bikrami. Bude závodit. Závodit by asi měl Manuel Romero, který bohužel poslední dva roky nepotvrzuje to, jaký měl potenciál. Otazník je nad Bikramim, což je vlastně jeho poslední šance kvalifikovat se na Olympii. Takže pokud on chce letos být na Olympii, musí závodit v Tampě, musí vyhrát, ale nikdo pořádně neví, jestli se Rami připravuje nebo nepřipravuje, takže zdá se, že se nepřipravuje. Ale dávám tam otazník, abych ho nevynechal. Otazník je i na Dexterem Jacksonem. Dexter Jackson by chtěl na tady tu soutěž a vyzval to hodně dopředu. Každopádně, jestli tam bude nebo nebude, to se asi dozvíme až ten týden před soutěží, až během půlnoci z pondělí na úterý, kdy bude oficiální startovka venku. Takže Dexter Jackson je s otazníkem. Zároveň tady mám s otazníkem Cedrica McMillana, u kterého platí vlastně to samé, co u Luka Sandowa. Cedric je teďka sice kvalifikovaný na body, ale nebude to platit po Portugalsku, určitě to nebude platit po Tampě, pokud Cedric závodit nebude. Takže pokud Cedric chce na Olympii, je možnost, že asi nechce, je možnost, že už se nepřipravuje, tak by musel závodit v Tampě, takže radši ho jsem dál s otazníkem pro případ, že je taková šance, že by se zúčastnil Olympie. No a k tomu si samozřejmě můžete přičíst jména kulturistů, kteří budou závodit v Portugalsku, to znamená Lukáš Osladil, Milan Čádek, Ian Valier, Slavoj Bednář, Samson Dauda, Henry Pierre, ano, Bojan Ivanov. A pak možná několik evropských kulturistů. Nevím na 100%, jestli budou závodit v Tampě, ale tak je to jejich poslední šance závodit si před tou Olympií. Do podzimní sezóny ještě zbývá několik měsíců, takže to jsou Bojan Ivanov, Dani Kagonovič z Izraele, Andrea Presti z Itálie a Lukáš Vila ze Švýcarska. To jsou zároveň takový ti podle mě hlavní favoriti na umístění okolo top 10 na závodě v Portugalsku. Bude to velká soutěž, bude to super soutěž, já doufám, že hlavně pro tu českou kulturistiku dopadne dobře, což znamená, že si v Portugalsku zajistí kvalifikaci na Olympii alespoň jeden z těch kulturistů. Úplně ideální situace by bylo, kdyby Milan Čádek zvítězil a Lukáš Osladil skončil druhý. To by znamenalo, že v podstatě oba budou mít skoro jistou Olympii. Milan by ji získal teda tou přímou kvalifikací díky vítězství a Lukáš Osladil by měl 20 bodů, což by ho katapultovalo na druhé místo za Akima Williamse a v podstatě by byl v situaci, kdy bude velice těžké pro další dva kulturisty, aby se před ní dostali. Lukáš by si udržel to druhé místo. Takže to by byla taková ideální situace, ale samozřejmě Lukáš Osladil je tím nejlepším českým kulturistou současnosti. Milan Čádek se na něj tlačí, chce být lepší. Milan Čádek chce být tím nejlepším kulturistou na světě, ale to chce roky. Teď je teda ta jeho šance ukázat, jak je na tom ve srovnání s Lukášem Osladilem. Milan si jede do Portugalska pro vítězství, ale bude to mít strašně složité. On svou první soutěž letošní sezóny absolvoval před 13 týdny. Během toho absolvoval další dvě soutěže a bude hodně unavený. Nemůže mít 100% formu, respektive nemůže být 100% takový, jaký by určitě mohl být, pokud by to byla nějaká jeho první soutěž sezóny a on tam opravdu cílil tu formu. Ale tím neříkám, že nemůže být v Portugalsku lepší, než byl v New Yorku nebo třeba v Portoriku. Milan Čádek může být sakra dobrý. Já mu samozřejmě budu fanit, protože Milan je mi bližší než Lukáš, ale samozřejmě faním oběma tady těm kulturistům a chci, aby se oba dostali na Olympii. Takže to scénario, kdyby Milan Čádek vyhrál a Lukáš Osladil skončil druhý, bude samozřejmě úplně to nejlepší pro českou kulturistiku. Každopádně Ian Valier je brutální kulturista
A on by papírově měl vlastně na základě těch předchozích výsledků asi prohrát s Lukášem Osladilem, ale měl by porazit Milana Šátka kvůli tomu, že Ian už na Olympii byl. Ian má za sebou přece jenom možná ještě o trošku lepší výsledky, než má Milan Šátek. To je ale na papíře. Soutěž se rozhoduje na stage. Já doufám, že rozhodčí budou sakra dobří rozhodčí, kteří budou rozhodovat objektivně, správně, dají každému šanci bojovat stejně tak, jako dali šanci každému bojovat ve Vancouveru. Tam ta práce od rozhodčích byla výborná. Doufejme, že se tady toho dočkáme v Portugalsku a ten, kdo je nejlepší, vyhraje, ten, kdo bude druhý nejlepší, skončí druhý a ten, kdo bude třetí nejlepší, skončí třetí. Tady ty tři kulturisty zmiňuji jako podle mě hlavní tři favority závodu v Portugalsku. Nemyslím si, že je šance, že by vyhrál někdo jiný. Největší favorit samozřejmě Lukáš Osladil, takže vážně doufám, že po Portugalsku budeme mít alespoň jednoho kulturistu na 100% kvalifikovaného na tu Olympii. Pokud by Milan Šátek skončil druhý, tak má 4 body, to znamená, že by měl celkově 17 bodů v kvalifikačním žebříčku, což by ho dostalo na druhé místo. Ale v Tampě se rozdávají v podstatě dvojnásobné body oproti tomu závodu v Portugalsku a Milanovi by to asi nestačilo. Tím, že bude závodit Luke Sandow. Ideální situace je taková, že Luke Sandow by v Tampě vyhrál, čím by jakoby vypadl z toho kvalifikačního žebříčku a pokud by díky svému vítězství v Portugalsku vypadl ze žebříčku ještě Lukáš Osladil, tak by to Milanovi strašně moc pomohlo v té kvalifikaci na body. Protože za sebou by měl Joshe Wadea, který určitě nějaké body v Tampě získá, ale nemyslím si, že to bude moc bodu. Zároveň by za sebou měl i Iana Valliera, který by ho v podstatě i mohl porazit v té Tampě a dostat se třeba na ty body spolu s Milanem na Olympii. Protože za nimi už není nikdo, kdo by se jim výrazně přibližoval a mohl by získat v té Tampě tolik bodů, aby se před tady ty dva kulturisty dostal. Tím, o kom mluvím konkrétně, tak to je třeba Andrea Presti, který bude mít strašně těžké to, aby získal nějaké body, ať už v Tampě nebo v Portugalsku. Eddie Bracamontes v podstatě úplně ta samá situace. Esa Obaid si nemyslím, že skončí v Severní Americe v Tampě líp jak na třetím místě, což by mu v takové situaci, kdyby Milan Šádek a Ian Valliere byli takhle daleko před ním, nějakým způsobem pomohlo. No a potom tam máme Samsona Daudu, který je v takové situaci, že asi mu to o pár bodů nevíde, i pokud by se mu celkem podařil ten závod v Portugalsku, to znamená skončil by, řekněme, třetí, čtvrtý, a nebo pokud by skončil třeba čtvrtý, pátý v Tampě, to by mu nestačilo. To by právě pořád stačilo Milanovi Šátkovi a Ianu Valierovi k tomu, aby se kvalifikovali na Olympii. Takže tady to je takový ten začátek tady té epizody, abyste aspoň pochopili, jak vypadá ta aktuální situace o kvalifikaci na Olympii. Chápu, že je to dlouhý, chápu, že možná tady to nebyla taková sranda, ale tady ta kvalifikace na Olympii, to je vážně pro českou kulturistiku opravdová bomba a je potřeba správně pochopit celý ten žebříček, je potřeba pochopit, jaká je asi ta situace, pokud my chceme, aby jsme tam měli alespoň toho jednoho kulturistu, nebo v lepším případě samozřejmě Lukáše Osladila i Milana Šátka. Zmiňoval jsem, že vidím, že je velká šance pro to, aby se Slavoj Bednář dostal do top 5. Slavoj Bednář totiž v Severní Americe porazil Samsona Daudu a já věřím, že ty závody v Severní Americe ukázaly, že Slavoj má na to, aby porazil Lukáše Wielera, Andrea Prestiho, Daniho Kagonoviče, Bojana Ivanova, Henry Pierre Ano, který se překvapivě vrací z Classic Physique zpátky do Open Kulturistika právě toho Samsona Daudu. Takže já věřím tomu, že Slavoj se poprvé v letošním ročníku dostane do toho prvního vyvolávání, pokud bude vyvoláno 6 kulturistů a následně věřím, že pokud on bude porovnáván s těmi ostatními kulturisty, takže se může dostat do top 5, což by byl podle mě pro Slavoje obrovský úspěch. Byla by to velká odměna za to, jak se letos prezentuje, za to, jakou formu dělá, za to, jaké zlepšení udělal proti loňskému ročníku. Samozřejmě velký úkol pro Slavoje bude znova zvládnout ten posing, kontrolovat tu břišní stěnu, udržet to břicho vevnitř a pokud se mu to povede, tak on podle mě musí dopadnout velice dobře. Kdo tam bude bojovat asi nejtěsněji s tím Slavojem? Myslím si, že to bude Samson Dauda, který se, myslím, jednu nebo dvě soutěže zpátky rozhodl, protože bude spolupracovat s Abdullahem Al-Otaibim, což je vlastně trenér Brandona Curryho například, to znamená, je to kuvajtský trenér a Samson Dauda alespoň tady tu přípravu ještě dokončuje právě v Anglii, ale je možné, že se přesune do Kuwaitu
pro nějakou objemovou přípravu přes zimu nebo začátkem příštího roku. To je podle mě jeho největší soupeř. Dani Kagonovič už jednou letos závodil. Myslím si, že to bylo... Nejsem si jistý, kde to bylo. Možná to byla Indy Pro, možná to byl ten závod ve Španělsku. Každopádně Dani mě nepřesvědčil, že dělá nějaký progres. A on potřebuje dělat progres pro to, aby se mohl porovnávat s opravdu dobrými open kulturisty. Takže já si myslím, že nějaké to druhé vyvolávání by mohlo být z kulturistů, jako je Lukáš Wheeler, Andrea Presti, Dani, Bojan Ivanov a právě ten Henry Pierre Ano, který se sice nemůže pochlubit takovými objemy jako jeho soupeři, ale měl by být připravený, měl by pozvat hodně pěkně, měl by mít hezkou stavbu a tím, že bude vyšší, tak mu to určitě vedle těch kulturistů, se kterými by asi měl být v tom druhém vyvolávání, mohlo vypadat dobře. A takže to asi ty první dvě vyvolávání. No, pojďme zpátky k tomu prvnímu vyvolávání, respektive poslednímu vyvolávání, kde já si myslím a doufám, že budou ti tři kulturisti, který jsem zmiňoval na začátku. Lukáš Osladil je největším favoritem kvůli tomu, že má strašně moc svalů, dělá z té trojice Osladil Šádek Valier suverénně nejlepší formu a tu formu dělá vždycky. Má nejlepší hamstringy, má nejlepší kvadricepsy, má nejlepší zadek, určitě má nejlepší záda a v podstatě ty zádové pózy a boční pózy by asi měl vyhrávat. Měl by je vyhrávat i kvůli tomu, že je na tom velice dobře, pokud jde o ty detaily. Kde mu může Milan Šádek konkurovat, ale Milan nemá tolik svalů jako Lukáš. A Lukáš se už ty svaly celkem naučil ukazovat, prodávat, takže věřím tomu, že vyhraje většinu póz oproti Milanovi a Ianovi. Zepředu to samozřejmě bude mít těžký. Ian je zepředu brutální, Milan je zepředu strašně hezký. Milan může ukázat detaily, má oproti Lukášovi konkurenceschopná stehna, má mnohem lepší břicho, má užší pas, má hezčí paže, má podle mě i hezčí prsa, takže v podstatě Milan Šádek je pro mě velkým favoritem v těch čelních pózách, to znamená minimálně břicho, stehna, dvojitý bicep zepředu, široký zádový zepředu, tam to bude mít oproti Lukášovi, který je v těch zavřených pózách hodně dobrý, a zároveň i proti opravdu brutálnímu Ujenovi hodně těžké. Každopádně hodně rozhodčích v podstatě rozhoduje na základě toho, že si počítají, kolik póz vyhrál ten kulturista oproti jinému kulturistovi. A tady to by mohlo Milanovi hodně pomoct v tom souboji s Ianem Valierem. Já i přesto, že Ian asi bude favoritem oproti Milanovi, si myslím, že to bude, že tady to bude ten nejtěsnější souboj, že Milan bude bojovat právě s Ianem o to druhé místo a Lukáš asi bude... Lukáš musí být strašně nemotivovaný, ale Milan je asi nemotivovaný ještě víc, protože on se snaží dostat někam, kde ještě nikdy nebyl. Lukáš už na Olympii několikrát byl, ale Lukáš je kulturista, který tady tou kulturistikou opravdu žije, obětuje tomu a obětoval tomu strašně moc a on bude chtít vyhrát. A nemyslím si, že ponechá věci náhodě a jakožto největší favorit asi urve to vítězství. A ten souboj o to druhé a třetí místo, já tam chci Milana, takže řeknu, že Milan skončí druhý, Ian skončí třetí, nebude to pro něj dobrý výsledek, protože když už jede do Evropy, tak určitě chce vyhrát. Stejně tak, jako vyhrál loni, když závodil ve Španělsku a získal tam tu kvalifikaci na Olympii, kde mimochodem porazil Igora Ileše, který na té soutěži vypadal výborně a od té doby se zhoršuje to břicho, ten pas je horší a horší a bylo by pro mě překvapením, pokud by Igor Ileš zasáhnul do prvního vyvolávání, ale myslím si, že to bude mít hodně těžké i v tom druhém vyvolávání a asi bude na hranici toho 10. místa. V Portugalsku by mělo být 18 závodníků, to znamená, že ta konkurence bude solidní, těch prvních 10 závodníků je hodně dobrých. To, co tam je potom, tak je často je taková větší, menší neznáma. Samozřejmě jsou tam kulturisti, kteří budou v dobré formě, jako je třeba Ole Christian Vaga nebo Manuel Canadias, ale jsou to závodníci, kteří mají nějakou nebo nějaké slabiny. Ať už jde o tu připravenost, ať už jde o to, že chybí nějaká partie, ať už jde o to, že mají třeba širší pas nebo celkově hned několik defektů na té postavě. Portugal Pro bude pro českou kulturistiku jednou z nejdůležitějších soutěží za poslední roky, protože tady se vážně rozhoduje
o tom, kdo půjde na Olympii, kdo se kvalifikuje na tu největší soutěž ve světě kulturistiky. A jak jsem zmiňoval, já vážně doufám, že tady ta soutěž dopadne pro českou kulturistiku strašně moc. To znamená, jeden český kulturista zvítězí a ten druhý bude mít druhé při nejhorším třetí místo, protože je to strašně důležité k tomu, aby ten druhý kulturista i nadále měl velkou šanci k tomu, aby se dostal na Olympii. Nejlepší situace je taková, že by vyhrál Milan Čádek, Lukáš by skončil druhý, čímž by si matematicky skoro zajistil tu Olympii a měl by v Tampě klid, ale Lukáš je největší favorit. Lukáš by asi vyhrát měl, tak uvidíme, jak to dopadne. Já vám děkuju, že jste poslouchali. Doufám, že to, co jsem dneska říkal, nebyl takový chaos, protože já jsem nechtěl tady tu epizodu dělat na 40 minut. Chtěl jsem vám všechny ty podstatné informace, a že jich je strašně moc, předat jak srozumitelně, tak i celkem rychle, abyste tady tím nemuseli trávit nějak moc dlouho. Je to velká soutěž, je to podstatná soutěž a já doufám, že tady tu soutěž budete sledovat na sociálních sítích, ať už jde o Slavoje Bednáře, Milana Šátka nebo Lukáše Osladila, taky na Muscle & Fitness. Určitě budeme fotky dávat na Facebook, určitě uvidíte nějakou reportáž. Já doufám, že zase nahrou review tady té soutěže. Já doufám, že to bude extrémně pozitivní review, ale to uvidíme až v neděli. A do té doby, do příště, tak pa.